Tak čau lidi, udělám jenom takový pokus. Nahraju s kámošem a Honkou, který nevědí, že to budu nahrávat. A budem dohromady budem čtyři. Jeden teda bude nějaký public. Honko je Heroes of Never, to si nevíte, je to onlineovka. Klasický, něco jako Dota, nevím, jestli to znáte nebo ne, ve Warcraft 3. No a uvidíme, co to. Každopádně doporučuji, pokud jste slabší povahy a nemáte rádi nadávky, jak se asi na to nekoukejte. Takže to teď můžete vypnout, ale pokud vám to nevadí, tak se v klidu koukejte do konce. Bude to určitě delší, já to zkusím udělat najednou a bude to tak hoďka, no, možná, že míň. Takže se mějte a příjemný koukání. Takže zatím. Fucking god. A já jsem utratil prachy a nemám na packing dot. Já beru asi Flintuse. Tak ne? Dáš mi Gravekeepera? Jo, a všichni vemte ty carry, vy buzíci. Gravekeeper je carry? Keeper je carry akci. Ty vole, ty jsi teda se mnou bavit akci? Lukáš, vem doktora, Fire, ty vem pandu. Ty koko, doktora neumím. Já neberu pandu. Neumím pandu. Víte co, já to udělám takhle a vy nebudete brát carry. To že budou volat, že jsou fluxe, no. No, fluxe. Fire, ty zvědete, budeš poslouchat pána. Hej, držu. Pána, vole, jo. Jo. Pána růžového. Dokud jsem růžový, to jsem velitel, vole. Jo, škoda, že nemám na to Iron Fluxe, to vypadá jak... tady porouče. Ten Flint, co je úplně vzadu, on je zadarmo. Nevím. Ne, Kapitán Flint. Kapitán Flint? Ne, aha, já tak já jsem si ho koupil asi. Počkej, ale tenhle drsný. Flint Spell Slinger, vole. No, a ty si, Fire, nebereš Flint, vole. Já se jim moc nevím. Beru. No není vidět jenom, že ho beru. A jak to, koho že bereš? Já vidím u toho svého, že mám. Proč byl Night Hunt? Vidíš prostě a jinak nevidíš. Idiot. Aha. Iron Flux je oh my god, on vzal Night Hunta, vole. To je Iron Man. No je to idiot, no. Já ho chcu, vole. Já nemám 15-1, jo. Já tež ne, já mám 100. Není to Iron Man, ale něco podobného. Vypadá podobně, no. Tak oni nemohli dát úplně stejného, jo. Ale má nějaký... tam na těch rukách, ty, že jo? Má to tam, no. Má ho tam? Husté, jak chci. Nemohli to určitě použít kvůli copyrightu. Jo, no. Já jsem dneska kupoval něco za 5 kilo, Thora jsem si koupil. Ten už ho má, to. Já jsem si ho koupil minulé Thora, vole. Jo? Jo. No, hrál jsem jednou, prohrál jsem, vole. Já mám Zetor. Taky jsem si prohrál. Počkej, ty nemáš Golden Flux? Go. Vlastně to nejde vidět, že? Hej. Jí nás rozcupovat. Oni nás rozcupovat. Ale ne. Paní šéfová. Pane Karfík, vy nás ale zasouvujete. Ty vole, to bude masakér. Já jdu mít, jo? Tak klidečku to bude. Tak já tě tam teda nechám. Hej, Lukáš, jdem spolu, jo? Jo? Budete mi dobré kombíko, jo? Jo. To je už ta písička, co teďka hraje. Cink, cink. Hej, dejte si cash out místa, vole. To mám. Co to je cash out místa? No to je písnička. Kde? No třeba na YouTube. Cash out, no. Ej, ten Buzeron jde se mnou. Ching. A jak se to jmenuje? Teda cash out místa? Cash out místa. Místa? To je, vole. Od místy, no. To je dobrá písnička. Ale jako napět. Ching. Dej si the flute tune. Takže vy posloucháte nějaké diskárny? Ne, já to mám puštěné na seznam. Oh my fucking god. To je hustá. No tak dobré. Fire, ty to znáš, jo? Cash out. Jo. Tak Fire je disco-fifil. Disco-fifil? Disco-fifinál. Hej, Lukáš, vidíš ten můj fina, ramení plát? Je to pipi, no. Oho? Já jdu s Nighthundem, jo? Tu masku. Nooo. Tvě, ten Monkey King je červená svině, vole. Orangutan. A modré nohy má, vole. Tak já si to dám dole, no. A má růžovou prdel? Má, vole. Fakt? Ne, ale růžový jsem. Ty vole, ují. A babička umíla. Horaj tady. Hej. Tady. To zas bude, jo.
Já je povodím, nebo jít asi Monkey King. Hardy, boha bohu. Na to, že jsem Monkey King. Aha, zase. Bude hardy, co? Ty vole, tuhle ten vezme, jo. Jo, to skoukal, jo, Ivy, na to. Izera? No. Cash out. Jo. Ten byl dobrý. No, tady dívej na něho. Kde tu je? Ty vole, to zas bude, to bude jebačka tady to. Jenom tady to bude jak jebačka, já tu mám fucking warden. Warden. Fucking warden? No, to je nedáme, protože vole, on jim dá invis vždycky. Ty vole, no. Oho, ty krávo, to si děláš prdel. Dobře tě rozjebal. Pán vole. To je idiot. Je to cash out, já si dám do mobilu. Ruky, větší range, bo tady. Ale nesmíš z toho být tak udělaný. Ale ty vole, to je to po druhé, já na poprosím jako nelíbil. Ty vole, mistr, jako lámu ho tady pěkně, vole, přes to. Přes koleno, vole. Ty vole, ty jsi ho odbuznil. Ten tam zales, vole, do toho lesíčka. Ale tebe tam vůbec nevidím, vole. To, tak to žubu. Buzdil nebo odpanil, vole? Lukáš ho odružověl, vole. Ty vole, ten nám to tady hází, vole, kegy. Tak protože on má ten první skill, se nabije. Já si zautočím. Tady furt leze do toho lesa, furt. Důj! Ty vole, ty mi ho ještě podělej, ne? Ty vole, kolikrát do mě střelí ještě, čurá. Jsem to měl přepnuté. Jsou úplně zajímavé. Oh yeah! A tenhle na first blood, ne? Ty vole, no ne, prostě jsem největší skilla. Kolik má ten smrt? Plné. Bylo by to vardu. Když mi tady není nikdo. A runa je nahoře, tak sem jděte. Jak to víš? Že jsem byl dole, asi. Tak jo, jak já tam zajdu. A byla tam velká pí, tak proto to vím. Jo, jako pí, jakože 3,14? Jo. Je 3 runy a... Ty vole, tady někdo umře, vole. Neumře. Ty vole, já umřu. Ne, dobré. Smrt. Ty vole, ten Warden. Ale si Golden Pebble, takže musíš podělat. Ty vole, on má range jak svině, ale ještě vlka. Ještě má vlka, že? Já je zkusím distractnout trošku. Ty vole, no. Myslím, že deny XP. Aha, já jsem asi dojel. Ty jsi dojebal? Ty jsi dojebal. Nemám manuál. Já ne, já jsem v klidečku. Musím, já jsem v klidečku zatím. A ty musíš příbuzňovat, protože jako čestný. On neuteče. Nenechám mu manu prostě. Je. Hej, to je jebačka tady. Bacha, Wardenčela. Ježiši! Tu runu, ale já jsem ji zebral. Bo prostě, tenhle smrt sem dává ty miny, tak chytře. No, a, a já tam tak dementně vždycky vlezu, vole, do toho. Ty jo, jakože jdu domů. Ale nejdřív... To ho přibuzní, jo. Ty jo, to je vlastně. Ten už má na invis, buzík. Ty vole, ty jsi to tam pustil. To slyšet? No, jako trošku. Jo. Dost. Dost. A dost! Sorry, I need it. You need it? Mede? Stulu. Stulu? Kutulu fan titán, vole? Chuj. To je buzík. To je typický jeho... Ten, že to valí ze stromu. Jo, no. Na co se čumíš, vole? Já? Jo, na mě čumíš. Já mám manu na kombo, ale já ti nevěřím ani kokor. Já zatím neberu tu jedničku. Tak když nevěříš mu, tak pojď na mě, vole, věř mě.
Já si myslím, že nevěří nikomu. A já tu potřebuji pomoct, tady jdem Warden, já tu nemám žádnou praxi. Ničeho Dina lagu nekde. Tady je to taky na hovno, jako. Trošku jenom ne, ale. Co? Mám 6 creepů, 7. Mám 15. Vše má fucking vtačíka. Zasraného, ale. Fucking beard? No. Jo, on mi! Ty si, to je tart. On mi tu minu ještě natáhne ke mně, vole. On šel smrčí, no? No a je mrtvej, to je debil. Já jsem chvíli byl v bázi a on už osmička. Nighthound, vole, ten neví, vole, vůbec. Hutulufan taky neví, vole, ten si tady chodí po lese celou dobu. Ježíš, vtáčíku, nech mě být. Může mě bude střílet prostě. Víš, jak to bude střílet. Co to je? Bacha, jde nahoru. Uzerantí. Já mu když tak, no, můj klub. Cucnu pod věžu. On jde zpátky. On má double damage. Bacha jo, mist tady dole. Inženýr vole někam šel do hajzlu. A ty si dej radši invis buzi. Dobré. Ty vole, tady nic to jede vole jak cip. A inženýr se vrací. Aaaa! Už je tady buzna. Jo, dobře, ne? Ten ho tam pohodil. Bacha, miss zase. A má double damage. Hej! Ty vole, to je chuj. Ne, drž pét. Dejme, drž pét. Ty vole. Tam stál na dopu. Au. Do hajzlu. Tam další, co? Dej. Uá, ty vole, honí mě. Přisun ho ale. No? Protože aspoň bude ohrožený a mu chytíme se na něho. Plesku jednu. Dobré. Co je to tady? Nighthound, aha. Ty vole, on nemá HP. Aha, přijde ten kokon. Ne, dole, bacha. Oh my god! Pause. Tak teď jsem v prdeli, vole, jak cip. A to proč ten Nighthound, vole? To je idiot, prostě. Ty vole. Ty vole! Jak ti to bouchlo za prdeli, vole. Tyhle, ty jsi nuby. Já ho přisunu. Je proč jsi nedal ulti, Eive? A má, vole, teplo už. Ty jsi mu chtěl dát ulti, co? Já? Ne, vole, jedno. Pomůže mi někdo na midu? Jo. Co tam máš? Warden? Tady stejně jeden a... Fucking Warden. Tak já tam jdu, vole. Já tam jdu. Ty vole, tam nemůžu jít, tady jsou miny, vole, všude. No, ale už mi to končí. Já to zkusím řekou, no, ale já si nejsem jistý, jestli tady nechcípnu, vole, na minách. Kandy. Já tam radši nejdu, vole. Kandy. Oh fuck, Bakarumi! Kdo tam je? Hambi. Hambi, vole. To mi stopoval, ale... Tak vidíš, takže já jsem tady nahoře sám. No. To nám ani neříkej, vole, protože bys měl gingovat, ty hnuse. Jo. Máš invis, no. Nejsi sám. Ježíš, tady je minář, vole, tady je to úplně obklopené buzíkama. Buzíci kam se podívá, že? Jo. Na runa miny určitě, no. To je, ty to tam kladl, no. Mám to jich zkusit pročekovat? To je čurák, vole. Počkej, my máme, on vzal Nighthounda. Jo? Cože? To, brzo jsi to poznal. Jo. Jsi tam šel pomoct nahoru tady. Já vím, ale to nedošlo, že zase máme 3 carry. Nemůžu vám je přitáhnout, jestli chcete. Koumí. Vole, tak ale ty jsi úplně nahoru. Hrumi, ale pojď. Počkej, já se jdu jenom pro botu. No aha. Tady jich je, vole. Je jich tady dost, no? Já nevím, jestli něco uděláme, nebo...
Já si myslím, že uděláme. Hovno. Protože vole, Ava viděj, že? On už měl vidět. Nenapadný. No jak cip právě, no. Hej, pojďte! Ty vole! Ty vole, ty jsi to posunul a já si mi nepřešku, musil jsem. Já jsem se nedíval v filmu, jak tak blbě jsi to posunul, Ava. Oh, je můj vole. Ty tu chcípneš, ty hovado! Tak já se neměl. Ty vole, mě zabije vtáčík, sejmete ho. Buzerant! Ty vole! Já ho nemohl trefit normálně. To je hovado! On tady po mně bude házet kek, ne? Ten chcípnul, vole, kretén! Ale najdem taky, že? Tama! Chcípnul, ty vole, kretén! Ježiš, já jsem vzal průbíze. Ty vole, to jsou hovada. Co ty chceš? Hovaník! Hoj! Ty vole, ty ho čaruješ. No, ale tohle, nemohu se mít, nemohu se mít. Jak už ti dám do pomoct? Mám přísun. Já už portus. Pojď, ty vole, proč je Barden zase nahoře, kretén jeden? Vyjebaný, vole. Ty vole, ještě, že mám range, vole. On si přijel, co děláš? Co myslel, vole? Ta mína si premiér... Pojďte tady nahoru, na to Bardena. Jdu. Nebo někdo, to tak. Rozjebem, co? Ne, ty si prase, já už jsem mohl mít druhý kým. Nechutný, že? Tak ten je mrtvý. Pojď ho, pojďte rožo. Ten už je jasný, ten je rychlý. Přitáhni ho. Kokot, ten rychlý. Ulti, Lukáš, ulti. No krása. Hej, tady ty mini prostě, vole, jsou všude. Oh, zadeš, přitáhnu. Tak já si myslím, že ten už zahne. Bez toho přitáhnu. To je škoda. Nebyla to škoda. Akorát chci to. No to jo, tak teď už to vidím. No, teď se zabijí tenhle kretén, no. Chcípni ho! Ty vole! No jsou mrtví! No my god! Ty vole! Jej, mi tam pomáháte. Ten ho vyžírnul krásně. Ježiš, to je kokot, termín. Ty vole, můžeš jít domů, že? No, pomalu jo, vole. Ty vole, Ave to tam, vole, krotí. Machu! Ty vole, ty jsi tam skameněl. On do tebe dal všechno, co měl. Druhýský Lukáš, dělej! Jo. Dobré. Ty vole. Aha, spoužel jsem dál, no. Ty vole, tam jsou ještě tři. Tam jsou ještě tři v lese. Ta deprese. Na hovno, vole, ty jeho mini, ty vole, jak to tam klade. Je to cip, ale už jsem ho přelevloval, no. On má prášek, už má prášek, jo, na mě rekuru. Pojďte nahoru, no. To jsi ho na prášky. No taky. Na tě tam brnout? Ne. Já bych zařval rychlosti světla. No, zase bych byl kamen. Ježíši. Vyjebávky jedny. Pire, dej mu tam flétu, tak. Dobrá. Pojď mi po něm. Oh my god! No to ne, vole. Tak ho sejmi. Tohle musíme zabíjet, vole. Já jsem dostal kladivo. Zapte! Zapte svini! Ty vole, on ještě jednou střelil. Já si beru úplně na chvíle skilly v takových akcích. Už je teto, no. Ale engineera kutu loží je bacha. To prdele, kokot. Ty vole, tak wow. Taky nemá moc života, no. Dře. Ty vole, krása. Ty tam bych chcípali hovada. Ty vole. Ježíš, Pire, kdyby si střelil, ty vole. Že, tak jsem. Pohoda. A teď co je mrtvej, vole.
si ho budu levelit. Dobrý, nejde. Kokot. A já už mám 11. No ani se nemůžu portnout. Já jsem 13. Vy jste všichni 13. Vy jsme 13, kromě tebe. Do fire táhni, prosím tě. Já jdu, ale prostě já se bojím, ty vole, na mini. Mám portálky. Engineer to tam zase minuje, pozor. No, no vidí, tak ty vole, tomu to minuje celou, celou hru, kokot. Ten je trapný. Ten to tam sází, ty vole. Pojďte ale někdo tady na hru. Moment. Ej, Fire, proč ty máš invis do prdele? Proto, abych mohl utéct. Ježišmarja, ty jsi... You are Tardos. No, to mi nevadí, to mi nevadí. Já nemám ani na port, děcka. Počkej. To máš blbé, kamo. No jasné! Budu mít za 15 sekund, což je pozdě, vole. No už to tam šiju, no. Musí tam dávat regen, vole, party, ne? Ne, sviňák, vole, modrej. Koko. Ježiš, já nemám na ten port. Ty vole, má devítku ten frajer. Rumi, hodíš mi potom bastardovi. No krásně. Jo pozor pán, hele. No pojď. Jde mi ho. Čurák! Moc mi zbylo. Hlavně nechoďte za ním. Já jsem si měl invis, ty vole. Tady bude mít hodně mar- va- těch min, že? Ty vole, já si tady chytnu to do týhle opičárny, vole. A kudy má chce jít, mi řekněte. Pomožte mu do hrobu. Ne, to je škody. Like OMG. Hovado, tam má. Ty vole mít. Už jdu. Ten tam zajebal. Já jsem dry, vole. Ty jsi dry? Hej. Ein, zwei, dry? Ty vole, ten je na tebe nadržený jak cip. No, čurák. Ty jsi taky mrtvý. Oh my god, jak to? On má to, oko? Práši. Ale... Ty vole, to má takovej range, ten prášek ode mě na mě? Jo, jo. Ten je taky mrtvý, že? Ty vole, kdo? Já! Ej, Zazar, ty jsi vždycky odsuneš nejhorší dobu, vole. Tačila mu dát jedna pecka, vole, a ty ho odsuneš do hajzlu. To je prdělý tí, ty. Hej, Nighthunk nemá botu, nebo co? Já jsem chtěl přistěnou, neodsunu. Když zajedeš, tak zajedeš. Pojď tady. Už po druhé, vole, už po druhé jste pojebal. Ty vole, utíkej! Ve prostě Ive, sed na to. Tak ty vole, jsem chtěl odprsknout. Ježiště, ten to pěkně vyžírá, no. Ha? Kamaráde, vole. Já tam vždycky lezu. Tam nejdu. Už tam nejdu, protože vždycky ten je dost dupe. Fuck! To mě přepnuté než patno, no, já to nemůžu cítit. Ty vole, jedna ťavka chyběla, už se natahoval a zrovna za odsunul. Aho, jo. Kedy to byl? Kedy to byl? No, Vardena jsem malem zabiju. Oni jdou po tobě, vole, všichni. Jeden, velký slon. A teď tě zabije. Jenže oni ty dva odsasové mají invis, víš, za tebou. Tě odsunu. A to jsou čuráci, ne? Přesuň ho, hlavně. Co chce, vole? Dík. To war! Mask! Ten vole chcípnul Langer, vole. Dokonce jsem dostal asist za to, že jsem ho posunul a penízky. Ty vole prostě, ty jsi posunovat hoven. Ježiš, to je ty vole další prvky. A XP hlavně ale.
já jdu tímhle na to. Já jdu dolů, tam to je stresné. Na my? Zabijem Varlena? Plon je 16, to má být za vyčkrát. Co to je, že? Za cheat. Kočím. Jak se to píše ten cheat? Ty vole, teď jsem se tam zamotal kolem creepa. Jo, give me ice. Ne. Mám jí zbrákat. Rumi, postav ten prostor. Který prostor? No, normální, jako manový. Ty vole, pán, vole, růžovej, že? Teda fialovej. No já nebudu manový, prosím. Ale tak to ti dá i manu na ty skoky, tak? Já stavím něco dělal. Ty máš víc many. Ty vole, musíme tady něco udělat. Jo. Ty? Já prozvu. To spíl dáme někdo. A ty vole. Tu vák mě jede, ne? Kurňa, on to tam dal, tak jdem na nich, skáču, jo? Ty vole. Ty vole. Tak ne, vole, asi. Vole, skočí, jo? Ten kokor jde po mně, vole. Ty, oni mě zase vidějí, vole. No, Ježiši Maria, vole. No to mír, vole. No to beard. Tyhle tam má každý prášek. Tak to je, vole, dobrá zajebávka, no. Aha, tyhle... já jsem ho chtěl zrovna přisunout. Mě tež? Jo, ale to tam přisunul, teda. Jo, no. Asi jsem začal uploadovat, vole. Ty vole, to jsou lagy. Jo, napřed. Čura! Ty vole, ale to je... Ne, to nejsem já, vole. Všichni. Já ještě neuploaduju, vole. No všichni lagujem, no. Všichni prášek. No, tak prd, no, čurák, vole, slon, tak mě zabil, ne? Ach, jo. Ty vole, ta je teplá, zase. Ty vole, noční hund, vole. Suck your diga. Diga? Nika možná. Jo! Oh! Mini? Malinká jedna jenom. Jenom taková odkryvací. To by to tu vejš na minus. To by chtělo, no. Teď to by chtělo nějakého hard lockera, ty vole. Viděli jste ten film? Možná hard fuckera, vole. Dobrý film. Nejlepší scéna, jak se tam odstřelovali ty snipe. No prostě... jdu do toho střílet, vole, srát na to. Si, vole, se nechám jebat, ne? Ty ne, díle, já mu skočím do... Nejdu, já jdu tu věž. Nemám dobitý, kontra. A pojď. Hada. Dík, vole, ty smrdě. To se jí pomohl. Jasné, ty ho tam oskalujem. Ty vole. To vole, ty ho zajebali. Do něj. No, ty jsi... To prostě... To byl pojišťovací. To byl finanční pojišťovák, vole. Jo, hlavně běžte pro Vardu tady. Co to bylo? Ona byla tam ve stromech. Ta vole pískala jak cip. Vole, nejdřív Lukáš mi vyžere podělaným odpoukem. Hnus, že? A potom ten byl kokot tam na peru. Jsi říkat, ale to byl přífouk. Přífouk? Ne, to byl odpouk a napravil jsem do skály. Seš to zjebalo tu skálu? To byl double damage, vole, od tu skálu. Tuže? Tuže mrdáš. No. Kup si, dělej. Jak bych to měl iniciatnout? Nevím, proč jsem už prozvol. Skočíš mezi ně, cukneš je, vole, potom skočím já, zcuknu je, vole, a všichni jsou zcuklí, vole. A já zhebnu Míško z Gerna, vy to tam dorazíte. Ne, víš, jak já to udělám? Já tě tam hodím, ty je zcukneš, potom odskočím sám, vole. No vidíš, já nepotřebuji pekáčko. Nepotřebuješ peká. Napiš, Pebbles is my peká. Ty vole. Ale já mám takový... Jsou na Rošovi. Já mám velký obavy, že musím něco vyžrat zase. Tak je stukni. No, ty drž hubu už, vole, s tou vejtuštíčkou zajímavou. Ty vole, mám pořádnou mušketku, jako. No vidíš, vole. Hned vidíme, jak jsme na to.
Blbě. Zahrnul si to dobíjí. Kdo tam? Proč jsi poslal Frostwool? Já nevím. On to má doporučení. Ej, ve do prdele. On je Frostwool. Hoši? Ty vole, ten tam pustil, vole, mlhu. Nic, tak mě tam hled. A pryč? Ale help me! Hora mě ho nescukej ke mně, vole. Jak ty to umíš, jak to máš ve zvyku. Co jsem se nestrespil. Je tak rychle. Jo, pojďte na něho, já ho tam si točím do cuky. No, zas mi to vyžere nějaký kokot. Nechutný, že? A zas hlavní, vole. Ale pohoda. Heal asi nemáte, viď? Nemám. Jak v tom, který rychlosti je těžké pohledat, jestli to je studi nebo odstu. Jo, no, jestli jsi růžovej, teplík, anebo ne. Se prostě, já to dám, já jsem nakažený, vole. Ne, jsi zrušil PK, vole. Tyhle, zas mi to mrzáci. Tyhle, tady někdo umře, vole. Dívej, ti už koncidujou, oni ví, jak jsem dobrý. No. Za strany vyžírky, vole, zas mám 10 asistů. Udělá za tě 10 asistů. No, 16. Taky dáváš kulty a máš 5 asistů. A to je to. Ta tady tak vodím. Ty si se mi děláte prdel, ne? To nevadí. Co? Nevadí, ne? Já si postavit ten light brown, nebo co to je? A já jsem nemohl. Já dělám demonic breastplate. Vole, to je zdůvodnění vždycky, že abych jí dal... Downbringer si jsme postavit. Já... Já to postavím z pleku za Downbringera. Nebo ne toho? To je něco jiného. Jak se jmenuje ten? Ejve, oh my god. No, zase Doombringera, vole. A prohrajem, že? Zas. Já si koupím 3 Doombringery v tom případě. 3? 4, vole, si koupím. Ne? Vole. Elektrika, teda. To byl pravý? Jo, byl pravý. Vlastně Invis to zmizel někde. Šel do chuja, jo. Ty vole. To je to Vardy, ale. Jde to cítit, no. Já si support zklamal, ty vole. To žádný není. Je Flux kupuje... Prostě, já to mohlo být 60 Vard, ty vole. Ty si, bože, od teďka si support už. Vy jste mě učili jako support, ale... Celou dobu jsme měl být support. Pojďte všichni. Krásný port. Ty vole. Ich kome, vole. Alka. Macha jo, on tady vole bude Revenant zase a štěřit vole s Invizama. To nebo tam? Nebo ho tam náhodně... To byla ulti? Ne, kuku. Mám to dát teda? Já nevím. To bych to dal, a díky mi kde jsou. Tak počkej. Já jsou na midu, vole. Ty tady máme besnak mezi náma a Invizáka. Ty nemíš to hajdu. Ní, tak to dám k sobě a... No, a mě ty skáš. Pojďte! Jo! Ježíš Maria! Jsi to vyžral všechno. Jasné. Já si s něho dodělám dobrý den, vole. On to neodsral! Co tady chce tenhle buzeran? Zníče to, ať nejsem mrtvý. Jo, pohoda. Já jdu pryč. Ty vole, my jsme tři úplně mrzáci a ti tam jsi plný život, vole. Teď tím, že mají tak konci? Víš, že teď tím, že mají problém. Na ten damage, vole. Už jen to věš? Vobno, ne. My to nemáme klipy, ser na to. Wow. Věžte, dělejte. Ty co mrtví? No, už jenom jeden. Bacha, už se nevracit, jo. Já už to doklepu, OH! Už jsem myslel, vole. Už tě jel, že, slonek? Jo, ale... Nedojel, no. Ale já myslel hlavně, že to deny, no, víš? Že u nic bylo... Zbylý milimetr. Ty ve stable mini někde. Z toho normálně poseru.
9 kill. Ty kráso. To je hra, vole. Nebo dvě, vole. To by to bylo, jo. Nejsou peníze. Cibu. Tak pojďte zas všichni mít a vyrobeně. Hej! Něco na ty vole, co to je? Takhle jsem to chtěl. Tam mám bulvark. Pojďte tady čeknout. Pádu. Jo, půjci, já nevíc. Až byl na Inuvis. A jdeme na to, vole. Je tam! Pojď to je. Dívej, ty jsi ho ukořistil úplně. Nevím, co tam dělá, vole, víš, ho nemohl zabít toho Rošana. Ne, to jsem dával mini na nás, víš. To jsem asist. Krásný, že? Jo. Pušujem. To ty jsi zase odtáhl? To vole, kdo asi? On vždycky odtáhne, jo. Úplně na chuja zase. Já jsem chtěl úplně dezorientovat. To jako se povedlo se asi, no. Toho modráka zabijem? Jako chtělo by to, no. On je totiž otravný. Hoď tam Fira do závěru. Ty jsi jdi do hajzlu. Ty se drž vzadu, Fira. No jsem vzadu, no. Můžu mě tam mrdnout. To je proč jsem ty prodával. Já to nehodí, takhle. Ty vole. Ne, živé. Hej. No. D night. Ty vole. Tak pojďte kuci ale. Natural sprinters. Leroy Jenkins. Leroy Jenkins. O do prdele. Dej ulti. Dej ulti. Ej ve, dej ulti. Oh my god. Hej! To Revenanta, zabijte toho Revenanta tady. Vole. Chuli! Já jsem někoho zabil? Kde je? Tady někde, vole, bacha! Má invis, kreten. Víš, ten je v klidu. Co se bojíte? Jenže táda má milimetr, vole. Už je to, všichni mrtví kromě něho. Kde to jsou wolfy, co? Co? Co jsou? Oh! Počkej, počkej. Ježíš, to je kretel. Ježíšmarja. Objevte mi někdo tu věžku, já tam nevidím. Už tam ani nechoď, už jsou živí. Už tě je TP. Oh my god. Úplně na hovno. Úplně k hovu. Jo, fire. Oh, ty vole, ingenýr, vole. To tam dělá. V té debil. What are you doing? Co to dojíš? Baited. Co to znamená jako? Návnada, nebo nevím, baited jako sežraný. Že ho trošku lísknu, jo? Jako baited možná pokusaný, nebo nevím. Tak, hoši, máme demonika. Krása, opravdu. Je krása, teďka ještě co, Frostfield Plate. Ty hovado. A vardy nějaké, ale. Ježišmarja, už jsem si to nespomeneš. Jednu jsem přikupil. Ty vole, proč tady necháváte ten logger, vole? Ten logger z toho kafe, vole. Nevím, proč tam ten logger nechávají. Ty vole, ty ho drtíš. A nic, vole. Yeah. On ho chtěl už dávat ulti normálně. Já jsem to viděl. On si to přes to přešel, vole. No. To je zase ten čurák má oko. A má oko nebo nemá? Já jsem ho losnul a teď ho má Varden, vole, kompletně. Takže je na Vardena, jo? Zapomně. Jo, aha, on má... On má pán učíčko. Jo, zabije sám, ty vole. Kdo? Vůbec neumí. Ten Ricky, ten má nechřesťanský den. Pire, pojďme.
zdržujte mi ho možná zatím. No, ne, no. Ty vole, pryč, pryč. Ty mrtvý. Pojďte nám helpnout, ale. Okay, ne. A pryč. Ty sekundy. Je po mně ten smrt, smrt. A ten tu bude oko. Oko. No, vrti to. Tama. Hej, co mě tak killuje? Ty vole. Ty vole, jsem úplně rozbitej. Ježiš ten, ty vole. Ty vole, ten ho skočil na takový range? Ty vole, takový damage? Co to je? Má hlavně ten, že? Zezadu. Zezadu má damage, jak se vidí. Jo, to bylo zezadu, aha. Má hlavně... Má to rád zezadu. No. A je to tady, kuci, je to tady. Už někdo to povodil, že? 26 asistů. Tak takže, kuci, je to tak? Jdeš spát? Ne. Ještě jednu? Vole. Asi jo, dáme jednu a jebat. Jo, tak musíme prohrát, že? Abychom se nasrali a už to nehráli. Jo, no.